Dovolte, abych vám představil restauraci a penzion U Golema, který se nachází na Svitavské ulici v Blansku. Odsud to máte jenom několik kilometrů a pár minut do světoznámé turistické lokace Moravský Krás, včetně punkevních jeskyní. V našem penzionu nabízíme ubytování v nadstandardně vybavených pokojích, mimo jiné televizorem, DVD přehrávačem, vysokorychlostním připojením k internetu. Všechny pokoje jsou vybaveny samostatnou koupelnou. Máte možnost se ubytovat v 5 pokojích s kapacitou celkem 16 lůžek, s tím, že pokoje jsou od jednolůžkových, dvoulůžkových, přes trojlůžkové až po 4lůžkový pokoj a máme i pokoj 4lůžkový s přistýlkou. Naši hosté mají možnost parkovat svá auta na našem vlastním parkovišti. V příjemném prostředí naší restaurace vám nabízíme kvalitní kuchyni a bezvadnou obsluhu. Kromě nealkoholických nápojů vám nabídneme piva z plzeňského pivovaru, a to včetně speciálu Pilsner Urquell a Gambrinus.